V letech 1966 až 1969 vystudoval divadelní fakultu na Pražské akademii muzických umění. Poté 5 let působil v libereckém divadle F.X. Šaldy. Od roku 1976 byl hercem realistického divadla Zdeňka Nejedlého, dnešní Švandovo divadlo. Později se oženil a narodila se mu dcera Eva. Na začátku 80. let onemocněl těžkou cukrovkou, postupně téměř oslepl, takže v roce 1983 musel přestat účinkovat v divadle. Během nemoci ještě natočil několik drobných rolí ve filmu, ale v 38 letech zemřel na selhání jater.